Ahoj lidi, tady Kyblík a jak už asi víte z mýho YouTube shortu, dneska budu levelit Rocket Fruit. Každopádně nejdřív si na to půjdu udělat kombo, abych prostě měl dobrý to. Jak to farmit. Za mě Dark Blade bude trošku... nebude teďka úplně dobrý, protože já s ním moc neumím, takže si vezmu Saber. Jak je narušitel? A elektriku, protože ta taky podle mě bude dobrá. Na poslední masterce máme tady 75, takže to bude jednoduchý, myslím, doufám. Zvlášť když začínáme na masterce 1. Tak jo, jdeme na to. Tohle z vašeho pohledu bude dost nudný, ale jakoby... myslím si, že ten Rocket Fruit je fakt slabý. No, ale jakoby hodilo mi to hodně masterky, takže by to mohlo být jednoduchý. A tohle to bude asi krátký video. Každopádně do komentáře můžete hodit, jak se vám tohle video líbilo. Můžete dát i like. Nejšťastnější budu za odběr. Jako fakt, já jsem ho zabil elektrikou. Když tak elektrika není úplně nejlepší, já to prostě od té doby, co mám tu Kitsune, nepoužívám vůbec fighting style, takže tak. Chtěl bych Dragon Breath, ale jak vidíte, nemám fragmenty. No, nemám žádný, absolutně žádný. Hele, s kamarádem z posádky ještě půjdu farmit to, někdy, fragmenty. Jo, mám i novou abilitku. Slabota. Ale já vím, že to v tomhle videu vylevlím. Jaj. Boom. Bam bang. Yes. Za chvilku budu mít i druhou abilitku, což je rozhodně lepší než nic. A potom mi bude chybět už poslední abilitka. Joj. A to je pěkná slabota. Ten Rocket Fruit, ale jako podle mě, hele, podle mě to za tohle video vyfarmím. Protože je to nejhorší ovoce ve hře, tak je to celkem, to ujde. Boom, bang, bam. Boom.
Do pytle. Každopádně chybí mi už málo masterky, takže tohleto video vidím tak na 10 minutek. Doufám. Já jsem úplně mizernej. Tak pojď. Co? Ty vole. Ty. Kokos, to je fakt jako pomalý teďka už. Ale nějak do 10 minutek to fakt zvládnu, myslím. Ale kdybyste věděli, co znamená toto, tak mi to určitě se o to podělte v komentářích. A vím jenom to, že Loud Thermos Across the Sea v prvním moři, tak znamená, že ten boss Greybeard tak se spawnul v Marine Fortresse. To je vlastně Whitebeard z One Pieceu, předělávka, že jo? Jo, a jaký máte názor na One Piece, to by mě taky zajímalo, protože já to úplně miluju, sice to čtu v mangách, který vycházejí jednou za 2 měsíce v češtině. Boom. A tuhle hru vlastně hraju kvůli kamarádovi a kvůli One Piece, protože kámo One Piece. No. ...63, to není tak špatný. Už se těším na poslední move a na konec videa. Jakoby těším se pro vás. Do prdele. Teda do sušenky. Mám nějak málo životů. ...66, to není tak špatný. 68. Ty kokosko. Proč nemůžu mít takovouhle masterku i na kycině? Jako mám na elektrice. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau. Mňau, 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 mňau.
Ještě 5 masterky. To jde. Ještě tak 3 Svenovi piráti. Yes. OK, tak jsme to nefitli do 10 minut. Nebo já, ale... Bum. Oh yeah. Tak jo. Oficiálně jsme na konci videa. To bylo rychlý, co? Ale ještě tady zbývá jedna věc, protože tohle je jakoby první farmení ovoce u nás na kanále. Takže teďka jdeme hezky na přehlídku ovoce. Tak jo, první útok s Masterkou 1 je Missile Fist. Boom. Slabota, že jo? Na Mastery 20 máme Airstrike. Boom. Na Masterce 50 máme Rocket Crash, který neumím aimit. A na Masterce 75 to máme Blast Off. No. Slabý ovoce? Ano. Konec videa? Dvakrát ano. Doufám, že jste si to užili. A těším se na vás příště.